Tak, jedem. 3. Já už jedu. Ještě jsou blbé. Oni to rozvíjou, ty než ty vypijou. My třeba natáčíme. Zdar. Ahoj, Miro. Ahoj. Jak přicházíš? Já myslím, že to nejlepší už viděl. Jo. Tak 3, 2, 1, teď. Tak jo, nazdar. Vítejte u našeho Double Beer Challenge. A je to tak... No, vidíte prostě úžasné dva amatérské výkony. Chtěl bychom vás předem upozornit na to, že vlastně pivo jsme v životě takhle nepili. A ráda bych podotkla, že jsme nepili alkohol jako takový, ne? Nikdo vám to nevěří. Naprosto. Kazíš nám naše video. To už je i tak zkažená. Je to naše video. Ne, tak prostě. A teď jsem ztratila nic. Jo, ne, já jsem nestratila. Já bych chtěla v prvé řadě poděkovat Kikyně Vařekové za to, že mě nominovala. Jsi fakt kámoš. Děkuju. Čekala jsem na to jak na Ježíška, že mě někdo nominuje konečně. Vyhýbalo se mi to dlouho. Už jsem se bála, že se mi to vyhne úplně. Byla katastrofa přímo. No, to teda. A jsem ráda, že je to tu. Takže děkuju, Kiki. Jo. Já bych chtěla poděkovat zase Klárce Stankové, že mě nominovala, opravdu si toho vážíme všichni. A nevím, co k tomu dál říct. Kláry, jak to řeknu potom osobně, to bude krásné. To se mi říkám. Už se těším. Ne, nebudeme nominovat. Až na konci budeme nominovat. Pokud to zvládneš, tak v popisku, jo? Kdyby náhodou. Tak jo, je asi. Když trhneme si, jak se to dělá? Úplně amatéřský stůl. To nemůžu. Tak hlavně nerozesvědejte. To řekne Ne, Moment, teď to stopníte něco. Neudělala. je to všude teče. Dneska tak jsme to zvládli. Konec. A díky, Kiki. Super, bylo to minimálně tak jako mě. Nebudete nominovat? Jo, tak. Bych ráda nominovala, protože to je zážitek na celý život. Opravdu je to výborný. Nebo je to přelet. A bude to slečna Anja, co se ráda koupe pod lodí, tak se může koupat v pivu. No dále to bude naše známá paletářka Teron, takže Teron, držím ti palce. No a nakonec bych chtěla nominovat, možná je to nečekané, ale bude to Peťa Říhová z Dolany, takže držím vám palce lidi, je to fakt úžasné. Tak děcka, výborně. Já bych taky chtěla asi nominovat, jak jste si jistě všimli, tak po malé přestávce jsem to dopila celý úplně jako profík. Úplně jako profík, kde jsme to skončili. No a ty nominace si ještě... Jídnáček nepotřebuješ třeba. A nominace si ještě rozmyslím do večera. Možná nebudu nominovat vůbec, protože je to sračka totálně. Nazdar. Taky ahoj. A nazdar. Nazdar.